Čau. V dnešním dílu naší Bike Hobby kliniky vám chci ukázat, jak si jednoduše můžete určit ideální délku řetězu u systému řazení 1x12. Je to Shimano, u SRAMu tam malinko možná bude nějaká diference, ale ten princip v základu zůstává stejný, takže pojďte se na to podívat. Tak první, co musíte udělat, tak si vypustit tlumič. A to doporučuji přes pumpu. Má to dva důvody. Jo? Vlastně ten první je, že vám to tolik nevyletí ven, ten tlak. A druhé je, že vlastně vy víte, kolik jste tam měli, takže to pak můžete napumpovat přibližně stejně zpátky. Jo, takže si to takhle krásně odfouknete. Takže když to odpustíte přímo přes ten ventilek, že ho zamáčknete, tak je to jako docela velká řacha a je to zbytečný. Nějakou takovouhle páskou, provazem, čímkoliv si zajistěte zadní kolo v té horní úvrati. To, že tam vlastně ten řetěz je potom nejdelší a mohlo by se vám stát, že by vám to potom nějak tahalo přehasku. Takže u těch fůlů je tohle důležitý, jo? Takhle si to prostě zajistit něčím. Může to být i obyčejný pro vás. Tak než potom nasadíme řetěz, tak je vždycky důležitý si nejdřív se řídit dorazy na té přehasce, takže začnete tím, že si povolíte lanko. Jo, to je asi nejdůležitější věc, aby to bylo fakt povolený, protože pak vám to tam může zlobit. Tím pádem vlastně té přehazce jako vůbec nic nebrání v tom, aby se hýbala. No, k seřízení dorazů vlastně slouží tyto dva šroubky. Je to zas na Impus na dvojku. Tady u tohohle XTčka vlastně to není jako označený, jako většinou se setkáte s písmenama H a L, takže high a low. Ten význam je jasný, high speed, low speed, takže high seřizujete doraz vlastně na nejmenším pastorku, low pastorek největší. Takže tady, když se podíváte, tak tento dorazový šroubek, který vymezuje polohu na tom největším pastorku, se vlastně opírá tady o tenhle zobáček. Musím to natáhnout, vidíte? Jo, takže tenhle dělá ten doraz. Takže i když to nebude popsaný, tak vlastně najdete to nějakým způsobem, si dokážete poradit jako u každý přehazky. Tak a tímto šroubkem si nastavujeme spodní doraz. Tak a tím dorazem si to nastavte tak, aby vlastně tady ta horní kladka byla v zákrytu s nejmenším pastorkem na kazetě. A ještě podle Shimana to má být tak, že vlastně střed té kladky by měl být v zákrytu až s venkovní hranou, jo, tady té kazety nebo toho nejmenšího pastorku. Řetěz si nasadíte na převodník. Na kazetě si ho dáte na největší pastorek. Nebudete ho provlíkat přehazovačkou v žádném případě. Tím, jak to máte vlastně tady zajištěný, tak se vám zároveň nebude točit kolo. Na kazetě si ho dáte na ten největší pastorek. Nebudete ho provlíkat přehazovačkou, ale prostě ho nasadíte ho na to kolo největší. Takhle to máte nasazeno. A teď jde vlastně o jednu věc. A když vám to vyjde takhle, tak jo, že vlastně zde máte
byste si měli odpočítat jakoby 6 článků. To znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže si to označíte. Jo, ať to máte trošku, ať tam nějakou značku vidíte, nějakým fixem nebo něco takového. Tady vlastně potom ten řetěz budete rozpojovat. Můžete to z toho sundat, můžete si to udělat takhle přímo na tom. Ono je to vlastně asi úplně jedno. Takže tam, co jste si to označili, tam ho tímhle způsobem rozpojíte. Jo, já to tady takhle trošku provlíknu, ať je to líp vidět. No a tímhle způsobem byste měli mít ideální dílku řetězu i u fůlu. Teď už si můžete povolit tu zadní stavbu. Protože vlastně vy budete teďka provlíkat řetěz přejazovačkou a je lepší, když se vám to už potom točí. Tak, tady je důležitá jedna věc, vy to přes první kladku nějak, jako dejte si až úplně, ten řetěz si dejte až na to malý, protože vlastně máte povolenou přejazku, takže máte to na nejmenší pastorku. Takže vlastně navlíknete to tady takhle na tu kladku, podvlíknete a teďka je důležitá jedna věc, to vám tady takhle ukážu. Jo, tady si musíte dát pozor, tady vám to oddělám. Tady máte prostě tenhle plech. Nesmí to jít ten řetěz pod tím, jo, musí být takhle nad tím, i když to nevypadá jako úplně logicky. Ale je to tak, jo. A k tomu řetězu, já vlastně tady používám, SRAM, takže tam je to jedno, že oni nejsou směrový. Ale například Shimano používá směrový řetězy poslední dobou. A tam je pak vždycky důležitý, aby ty nápisy na řetězu vlastně byly směrem jako z kola. Jo? Pak je směrově dobře ten řetěz. No teď vezmete spunku a spojíte to. Zase, když se podíváte, sponka má směr, jo? Takže je tam šipka, jak se má točit. Takže když to bude takhle jako ze spodu spojovat, tak vlastně musí ta šipka, když to bude ze spod spojený ten řetěz, tak ta šipka musí jít jakoby směrem za kolo. Tak, řetěz takhle vezmete, spojíte sponku. Tak, zatím si ji nechte takhle. Jo, takže tady vlastně vidíte tady tu šipku, tak jak to má být. A takhle by měl být správně jako nastavený řetěz, správná dílka, což u toho řazení 1x12 je opravdu jako důležitý. Sponku v každém případě doporučuji takhle zacvaknout. Jo? Teď, když se podíváte, řetěz není prověšený. A to je vlastně druhá možnost, jak se to dá udělat, že vlastně vy si to nasadíte na převodník. Na kazetě si dáte nejmenší převod a ve své podstatě ten řetěz jako proti sobě posouváte tak dlouho, až vlastně vidíte, že se tímhle způsobem trošku jako šponuje ta kladka. Je to, nevím, no. Přijde mě takový kostrbatější, jako mě přijde lepší ten systém velká. Tak, řetěz máme nasazený a teďka vlastně přichází zase jako velmi důležitá část a to je, že vlastně vy tady tímhle šroubkem potřebujete na to imbus, většinou Shimano imbus velikost číslo 2, vy si tímhle šroubkem regulujete vzdálenost od největšího pastorku podle té rysky. Ne všichni to vědějí, jo, takže je to tam, takže podle toho si to můžete nastavit. Nezapomeňte dofoukat tlumič.
taky nezapomeňte na prachovku nebo na čepičku. Tak správně si tam nasaďte lanko, utáhněte ho. Když to děláte, tak si to potom celý jako tu přásku přidržte. Protože je důležitý, abyste si s ní potom ještě nějak jako takhle moc nehejbali. Jo? Protože ono, to lanko je potřeba nechat spíš jako volnější, jelikož vy potom to jemné doladění si uděláte na řadící páčce. A tím to je vlastně všechno. Jo? Tady zpátky ještě k těm dorazovým šroubům. Ty fakt jako slouží jenom k dobrému nebo k přesnému seřízení těch krajních poloh. Občas se setkávám s tím, že to někdo používá na to, že si s tím jako dolaďuje celý chod ty přehazky, jo, ale to je strašně nebezpečný, to, že zejména vlastně tady nahoře, pokud by vám to spadlo jako za dráty, budete tam mít prostě tady ten převod pro pokrývače, takže fakt to budete rvát obrovskou silou, takže to znamená, že si tam asi přestříháte dráty. Můžete si taky pěkně narejt, jo, takže fakt těma šroubama si dolaďujte opravdu jenom precizně ty polohy, aby vám ta řetěz jako nemohl prostě z těch pastorků spadnout dolů. Jo, takže tímhle seřizovacím šroubem si potom vymezíte vůli na lanku a vlastně vyladíte si precizní chod. Takže máme hotovo. Viděli jste, že je to opravdu jako poměrně jednoduchá záležitost. Je potřeba si s tím trošku vyhrát, jako pečlivě si to celý nastavit, pak by to mělo být funkční, no a ve chvíli, pokud jste udělali všechno podle tohle videa a pořád vám to neřadí nějak dobře, tak bude na vině pravděpodobně ohnutá patka přehazovačky, ale o tom zase až někdy příště. Jinak, co se týká ty dílky řetězu, berte to v potaz, že zde na tom videu se jednalo o kazetu 11 až 51 zubů, kdežto standardně Shimano i SRAM nabízí kazety o 10 zubů, takže pak asi bude lepší ten řetěz o ten jeden článek ještě zkrátit, ale nejdřív si to vyzkoušejte, protože řetěz se vždycky líp zkracuje, než prodlužuje. Takže to je asi taková rada nakonec, ale mějte se hezky. Užijte den, bavte se kolem, nezapomeňte, že nikdy není pozdě začít jezdit. No a příště zase čau.